Adam Mišík a Petr Rychlý pojedou nahoru, aby mohli jet dál. Tak dělej, dáma má přednost, padej. Všechno zaskrýš, víš, co to dá práce, když ty tvoje fóry víš, že hryt mám. Nervy ti praskly, teď se začneš kácet, já tuhle tu story už sto let znám, já znám. Tady to mám. Ty se jen chválíš, neposloucháš tóny, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Něco se pálí, jo, volali louny, že máš tam zítra s kapelou hrát, máš rád. S kapelou hrát. Ten pryč, hned za šůra, tak jen křič, nahlas hurá stříč. Hey, rock and roll, to je víra, že mě znaj, to tě šírá. A co já teď s tímhle fantem, proč jen mám s muzikantem žít? Děláš dřív, míň než málo, malej byt, mojí stálost mít, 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 mít. Dobře víš, mohl bych jiný žít. Sucernou, kdybys hledal to, co já, jiná nedávíš. Háči nám, lásku větraj, tak pojď sem, už se netrap víc. Víc, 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 víc. Je to soda, tyhle hádky, líp než krásná hudba nám přej. Žádná voda, bouchají zátky, jedeme dál, láska má děj, má děj. Jedeme dál, jedeme dál, jedeme dál, jedeme dál. Vy jste to rozpálili skutečně. Parádně. Je zvláštní, jak on se chová jako dáma, a přitom se přiznal před tím nástupem do výtahu, že neví, kdo je Petra Janů. Na to, že to nevíš, to dal parádně. Nevím, kde je Petra Janů, ale vím, co je to dáma zase, že? Dobře. Na druhou stranu Petr zase si myslel, že YouTube je jméno maďarské skupiny. Tak, poprosíme porotu. Aňo. Tak já. No, chvílema jsem si úplně zakrývala oči, jak to bylo žhavý. Bylo to opravdu krásný. A chválím tady masku. Fantastickou masku a fantastický výkon. Já jsem jenom pozitivní porod. Petr je bez masky dneska. Jo, tak je to dobrý, je to svět. To je pohled do budoucnosti. Janku. Jako pěkně upravený jsem. Petr i Petra jsou moji kamarádi a upřímně doufám, že se dneska dívají, protože a že se baví tak skvěle jako my tady. A chtěl jsem říct, že Adame, jak tobě jdou ty ženský, to je úplně neuvěřitelný. Něco v tom bude možná. No, ale jak to zaspíváš, to je fantastický. A co se týče Petra, no tak to je daný a ještě musím říct, že jak se ti stopořil tady ten kohout na té hlavě, jako to je jako velký bonus, jako úplně jako baví.
Doufám, že to bylo to. Já doufám, že mě Peťanda nezabije, no. Černu se s ním utkám na tenisovém turnaji, tak uvidíme. Tak, Jitko. Vy jste neodolatelný, Ademe, ty seš jako děsná kůže. Myslím, že se sklidně mohl narodit jako ženská, jako děti to jako nesmírně. A co ty vždycky obětuješ, nebudu jmenovat ještě takový to fyzický, tu fyzickou věc, je teda... Já budem ukazovat, jo. Sklon poklon. Já jsem šťastný, že 21. století, a kdybych si to náhodou chtěl někde rozmyslet, tak není žádný problém dneska. Hlavně hlas. Peťa je showman narozený, on to miluje. Viď, Peťo. Ano. To když mám tak bezvadnýho parťa. Všichni byste se zasloužili být ve finále, jo? To je prostě jasný. Ale... Vždyť jsme? Vždyť jsme. A jako... Co 8? 16, kluci! Já bych to neměnil, já se těším na svý poctivý dva. Já bych jenom chtěl ubezpečit diváky u televizních obrazovek, jak tady Jitka mluvila o tom, že Adam tomu spoustu obětuje i jakoby fyzického té přeměně, že při natáčení tohoto pořadu skutečně nedošlo k týrání zvířat ani k žádným jiným věcem, jak to tak jako vypadalo. Přesně. Jakube? No tak byla to jízda, hoši, to se budeme povídat. Teda hoši, dámu a hochu. Teda, my tomu ve fotbale říkáme válec, teda, to, co jste tady udělali, jste převálcovali. Bylo to opravdu moc hezký. To by ty ženský fakt jdou, ale opravdu. Možná bys měl jako končit a vůrost tak nějak zapřemýšlet o své budoucnosti a jak ona to má vlastně, že ano, nějaký bout spustit a... Jakube. Do černého, že ano, samozřejmě. No a... Do černobílého samozřejmě. No a pokud jde o Petra, Petře, skvělý číslo a já teda chci tady vyjádřit především, že pokud něčeho lituji v této soutěži a co pokud byla chyba naší poroty, nějak, vůbec nějaká, tak je to, že Petr nešel do finále mezi tu čtyřku, protože Petře, vy máte něco se podobné talentu. Bravo. Výborně. Kluci, já tady uděluju dnes takové speciální osobní ceny, pro vás je mám také, takže poprosím svoji asistentku Denisku. Ta není cena, jo, to je moje. Jako... To není? Ne. Já bych se s ní zkamarádil. Ty jsi ženská. Adame, za tvůj neuvěřitelný výkon jako Miley Cyrus s kladivem získáváš toto zlaté kladivo, aby si se proboural v životě, co nejdá. Wow. Jo. Petr Rychlý mi ve svém prvním vystoupení dal takového plyšového ptáka, ptáka sokoláka. Já bych ti to chtěl vrátit. Musím říct, že na rozdíl od Petra, který dělal Dana Nekonečného a on nastříkal toho plyšového ptáka takovou žlutou barvou, která se pravděpodobně používá na kontejnery s jaderným odpadem. Takže v mé šatně tady bydlí jenom ten pták, že tak smrdí, že tam nemůžu vůbec já ani páchnout. Takže trávím čas tady úplně v rohu toho ateliéru na metru čtvereční, který nezabrali prostě osvětlovači a zvukaři. Toto je pták Rychlák pro tebe. A chtěl bych říct, že já jsem ti vděčný, že jsi mě vyhnal sem, protože jsem daleko víc času strávil s vámi a jsem za to vděčný. Děkujeme. Petr Rychlý a Adam Myší. Ahoj!